Šlapej, šlapej, já ti jdeš rychlej. Musíš rychlej, jinak se budeš kácet. Šlapej, Václave, nepřestávej, nespolíhej na to, že tě děda potlačí. Šlapej! Koukej na mě. Já to nekoukám. Otočil se, já jsem tě viděl a už si jel úplně jinam. Nekoukej se jinam, koukej si dopředu a hlídej si kolo. Rychlost, Václave! Šlapej! A ty zkus zabrzdit pomaličku. Dobrý. Já se soustředím na vašíka, aby jsme se naučili jezdit. Ale to jde moc pěkně. A kdybyste měl rukavice, tak máš teďka odřený ruce. Jo. Do krve? No jasně. Koleno máš jen takhle holku. Tak a nějak moc dobrý, ale teď si to zkusíme. Se rozjedeš a pomaličku si zase přibrzdíš. Dej, jestli stojíš, tak dej nohu dolů. Jestli stojíš, tak musíš dát jednu nohu dolů. Tak jednou se opírat, jako, aby si nespat, nebo obouma. Ale nemůžeš stát jen takhle, sám musíš. Tam je to nebezpečná. A já jsem tak klidný. Stando, ale nejezdi před náma, snaž se trošku uhejbat. Tam máš odjedu. Jako abych se strčil. Staň, chlapat. Přestaň. Aha. Dobrý. A zase můžu začít pomaličku. Tak. Pomalu už přestaň a brzdit. Brzdit. Dobrý. No, super. Teďka jsem nedělal